ty první úspěchy přišly strašně brzo. Strašně. Až moc. Myslím, že má obrovský dar z hůry a to je to, že lidi prostě spoustu věcí odpustí a že jí mají rádi. Iveta Bartošová byla řadu let učebnicový příklad, jak by se správně mediální humbuk měl dělat. Já věřím, že si spolu ještě zaspíváme. Zní to jako pohádka. Pohádka o Ivetě Bartošové, budoucí princezně české popové scény, která se narodila 8. dubna 1966 v malé vísce s názvem Čeladná. Všechny předpoklady dokonalé princezny splňovala. Byla krásná, křehká i tvrdohlavá. Toužila po životě na zámku plném bálů, krásných šatů, hudby a zpěvu. Protože ona sama měla jen zlato v hrdle, vydala se do daleké Prahy splnit si svůj pohádkový sen. Maminka byla zpěvačka a zároveň hrála ochotnické divadlo. Otec hrál v orchestru na trubku. Takže jsme zpívali pořád i s mojí sestrou. Tak jako ji dnes celý národ lituje, stejně tak ji kdysi miloval. Třikrát jí její zlato v hrdle vyspívalo Zlatého Slavíka. Během své kariéry prodala 100 000 desek a celá jedna generace vojáků tehdy přečkala vojnu jen díky jejím fotografiím pod zelenými polštáři. Z dvouleté armádní osamělosti si dokonce dávali inzeráty do novin. Zněli: hledám dívku typu Ivety Bartošové. Iveta je velmi půvabná, to znamená, ta vizualita je velmi zajímavá, je velmi atraktivní, pak celá řada lidí ji považuje za takový typ princezny a vlastně se s ní trochu ztotožňovali v rámci svých dcer a vnuček, čili ona byla těm lidem velmi blízká. Iveta byla vždycky taková hrozně jako úhledná až úplně vzorově krásná a myslím, že to zůstal její hlavní atribut po většinu její kariéry. Iveta byla vždycky taková princezna. Vždycky já jsem byla přesně ten protipol. Já jsem běhala po jevišti a ona se tam jakožto blondětý zjevení andílek postavila a mohla zpívat cokoliv. Když bych jakoby zbilancovala nějaké vnímání, tahle ta krásné ženské, protože to opravdu byl obrázek, to byla prostě překrásná Barbie českého showbiznesu, tak jsem si říkala, nejhezčí to bylo fakt, když byla mladěnka kolem těch 20 let, bez zatížení nějakými osobnostními problémy.
Když Iveta našla lásku v náručí Ladislava Štajdla a na svět později přišel malý Artur, vypadalo to, že princezna Iveta bude mít podobně krásný osud jako třeba Popelka. Nikdo však netušil, že tahle krásná a úspěšná žena prožije období, kdy sáhne po lécích, dostane se do finančních problémů a bude o vysněného syna bojovat. Nikoho ani nenapadlo, že její životní cesta bude nakonec trnitější než příběh Šípkové růženky. Rodiče nechtěli, abych šla pryč. Já jsem říkala, stejně máte smůlu. Já prostě do Prahy půjdu. Tak jsem sedla do vlaku, jela jsem a u koně na Václaváku mě čekal Petr Sepeši. Bylo jí 17, když zvítězila v okresním kole soutěže mladých zpěváků. Ve stejném roce byla druhá na přehlídce Zlatá loutna. To stačilo, aby směla v rozhlase natočit svou první písničku a byla nominována na prestižní Mladou píseň Jihlava. Nezvítězila, ale přeci jen něco vyhrála. Právě zde se setkala s Petrem Sepešim a brzy z toho byly knoflíky lásky, hudebně i citově. První vystoupení bylo v Lucerna baru, tam jsme vlastně vydělávali první peníze a scháněli jsme podnájem. Byli jsme velmi skromní, velmi. Koupili jsme si auto za 5 000 korun, tehdy škodovku, ve které se potom Petr zabil, bohužel. Byla to jeho chyba. A já jsem ztratila 2 roky života. Protože jsem si neuměla představit, že prostě budu bez něj. A že budu umět zpívat sama. Desky, knoflíky, lásky se Petr nedočkal, bohužel, jenom já. Takže já jsem to pořvala. Ale já si myslím, že tam někde o tom ví. To spojení i s tím Petrem si myslím, že v tom daném okamžiku bylo to ideální, co se nám mohlo s Pavlem Vaculíkem podařit. Tam si myslím, že byla spousta hitů, která právě v jejich podání a v té době a v jejich věkové kategorii zasáhla neuvěřitelné množství teenagerů. Přišla holka, která byla totálně na dně a my jsme se snažili jí do toho života znova zase vlastně vpravit, aby naskočila a samozřejmě jsme věděli, že ta muzika a vlastně písničky nový jako solovou zpěvačku můžou prostě nějakým způsobem posunout a dát jí smysl života. Yeah.
roce 1984 Iveta odmaturovala a prvně se objevila ve Zlatém slavíku na 14. místě. Navzdory tragické smrti Petra Sepešiho, jednohitovému angažmá ve skupině Balet, s níž provolávala Hej pane disjokej, jedinému létu strávenému v krocích Františka Janečka, kráčela Iveta 7mílovými kroky k prvenství v anketě popularity. To, že ode mě Ivetka odešla, tak jsem nelitoval, protože je to svobodná volba. Myslím si, že není důvod nikdy nikoho držet. Nezlobil jsem se na ní, nezlobím se na ní. Mám jí rád, měl jsem jí rád a to prostě trvala moje výpověď. Dohořívá a ztrácí dohořívá. Písnička Léto vznikla tak, že jsem seděla u tehdejšího mého manažera s manželkou u nich doma. Dostali jsme telefon, ve kterém zněl hlas Františka Janečka. A Franta mi říká, já ti teď přehraju jednu píseň. A hrál na piano písničku Léto. Chceš ji? A já říkám hned. Léto, léto mý, jenom jednou jsem to léto tančila. Léto nádherný, strašně ráda bych ty chvíle vrátila. Léto, léto mý, všechno zdá se mi. V roce 1985 byla Iveta 7. v anketě popularity a o rok později zlatá. To už spolupracovala s Ladislavem Štajdlem na milostném vztahu i na albu, které dostalo název IB. A brzy bylo rovněž zlaté. Když jsem šla pro prvního slavíka, tak já jsem byla úplně v šoku. Já jsem to nečekala, fakt ne. A místo toho, abych se smála, tak jsem spíš byla smutná, plakala jsem. Pro mě prostě to znamenalo, že příští rok bych měla zás. Že to lidi čekají a že nesmím zklamat. A pro mě nesklamat lidi je zásada číslo jedna. Já si vzpomínám, že jsme to už skoro byl konec natáčení, natáčeli jsme v zámku ve Valticích a Iveta po natáčení večer jela do Prahy, kde přebírala tu cenu TT za nejoblíbenější zpěvačku roku, že jo. V noci se vrátila a druhý den jsme pokračovali v natáčení. My jsme jí to strašně přáli, protože opravdu to byla hvězda. Já bych ji nazval pracovitá, skromná hvězda. Co září, jak měsíční svět.
I když se zdálo, že Iveta je krásná, úspěšná, populární, milovaná a nic jí nemůže chybět, život v alabastrové kleci po boku Ladislava Štajdla nebyl vždy jen pohádkový. Do orchestru Ládi Štajdla jsem nastoupila v době, kdy to pro mě opravdu byl splněný sen, takže já jsem chodila jako ve snách. Prostě já jsem... Mně se to splnilo. Láďa mi prostě řekl, ano, jdeme do toho, ale musíš tohle. Vím, že v jednu chvíli něco naspívávala, teď nevím, co to bylo za píseň, myslím, že to byla nějaká Láďova věc. A skutečně se Iveta nemohla absolutně dostat prostě vůbec do té atmosféry té písničky. Tak vím, že Láďa prostě na ní strašně vyjel a že jí strašně vynadal. Ona se teda šla vyplakat do jaksi druhé místnosti, přišla k mikrofonu a na jeden zátah to zaspívala tak, že to bylo hotový. Takže s Ivetou někdy ty emoce skutečně je asi potřeba občas z ní dostat i třeba tvrdším způsobem. Ladislav Štajdl byl ženatý a odmítal se rozvést, dokud jeho dceři nebude 15 let. Přes týden žil s Ivetou v pražském bytě, na víkendy odjížděl do Jevan za svou rodinou. Neobměkčilo ho ani Ivetino první těhotenství z přelomu let 1992-1993. Skončilo potratem. Není divu, že se dostavily obrovské problémy se spánkem, na které platil jediný lék – prášky. Trvalo to skoro 2 roky. Poté Iveta znovu otěhotněla. V roce 1996 se dočkala a porodila syna Artura. Když jsem byla těhotná, já jsem byla tak šťastná. Plně jsem chodila jako ve snách. Pořád jsem se smála, nic mě nerozhodilo. Prostě krásný, nejkrásnější období. Tak. A po narození Artura, který byl zdravý, dokonce jsem ho přenášela 3 týdny, tak se narodil a vůbec neplakal. On se okolo mračil. Maminko, já jsem ještě nechtěl. Víry se lásku má, i náš syn narodí. Tlaně má, je zase tvé, kam chceš se mi vzdám. Jen zdánlivě vzdám. Ladislavu Štajdlovi a popové princezně Ivetě Bartošové se narodil syn. Jaká to skvělá zpráva, hlásali bulvární listy. Celý národ chtěl denně sledovat život čerstvé maminky. Rodinnou pohodu narušil až příchod nelítostného Drákuly. Láďa Artura chtěl, pak ho nechtěl, pak se narodil. Já jsem si musela prosadit to, že se narodí a... A pak byl šťastný, ale musela jsem se starat sama. Takže já jsem většinu času byla sama s Arťou. Já jsem vlastně neměla peníze, takže jsem musela začít pracovat. A tak jsem dostala nabídku na Drákulu,
Bylo to takový trošku bojový mezi Karlem Svobodou a Láďou Štajdlem, který nechtěl, ale já jsem musela. Jinak bych neměla co jíst. Upírský Drákula jakoby jí vlil krev do žil. Po oslavovaném výkonu v nejúspěšnějším českém muzikálu zpívala v lední show Mrazík, a to s vysněným Karlem Gottem. Vzpomínám rád na naše společné produkce, hlavně na toho Mrazíka. Ale víte, já ji mám moc rád. Já mám rád lidi, kteří za mými zády mluví o mě dobře. Někdo však by chtěl mi vrátit smích, ten, kdo uslyšel zvuk kávy smích, to mi jasné, on mi rozumí a chápe mne. Naše vzplanutí je vzájemné, žít je krásné. Můj Monte Cristo, snad tak vše není. Promiň, že musím to tak říct. Já přestávám být otrokyní a nechci svědčit v soudních síních. Tvá hajde dítě, Iveta účinkovala v muzikálech Pomáda, Monte Cristo, Johanka z Arku, Miss Saigon a Bídníci. To všechno během pouhých 8 let. Na jednoho by to bylo až dost, nikoli ovšem na princeznu Ivetu. Já jsem díky těm muzikálům se musela naučit úplně jinak zpívat, takže jsem navštěvovala častěji hodiny zpěvu. Ale byl to zpěv jiný, byl to zpěv něco mezi operním a pop zpěvem. Spojení hraní s tancováním a zpíváním mě začalo velmi bavit. Na jednu stranu v roce 2000 zaspívala na gale koncertu Královny popu, na straně druhé se musela vyrovnávat s obrovským tlakem bulvárních novin, které nepřestával fascinovat její odchod od Ladislava Štajdla. Jak Iveta, tak i Ladislav se s rozchodem vyrovnávali dlouho. Ani dnes, po tolika letech, nechtějí o důvodech otevřeně mluvit. Ladislav Štajdl odmítá jakkoliv komentovat profesní i soukromý život Ivety. Já myslím, že když Iveta odešla od Ládi Štajdla, myslím si, že zaprvé neudělala dobře, to je jedna věc. A za druhé pak ještě s náma samozřejmě zpívala na různých gala a plesech a koncertech. Pak už ale jenom písničky, které vlastně vznikaly v době, kdy u toho Ládi Štajdla byla. Já si myslím, že prostě nejlíp jí bylo a kdo jí měl opravdu, kdo jí uměl ukočírovat, byl Láďa Štajdl. A jak to tak dneska s odstupem hodnotím, taky z toho spojení vzniknul Artur, že jo. A myslím si, že Iveta byla dobrá máma. Ona ho milovala opravdu to, já jsem kolikrát u toho byl. Já si myslím, že kdyby ty dva spolu bývali, zůstali, že to všechno bylo dneska jinak. Já vůbec nechci, aby jako Láďa z toho vycházel nějak špatně. Naopak, jako Láďa Štajdl je úplně neuvěřitelně inteligentní člověk a myslím, že Ivetě ve spoustě věcí pomohl. A ten Láďa vlastně si tu Ivetu jakoby přivlastnil, když byla hrozně mladá, nevím, kolik jí bylo, 20. A ona jako byla v takovým, jakoby v takový rezervaci žila. Když udělal nějaký průser, tak to za ní Láďa vyžehlil. Žádný jako hmotný otázky nijak neřešila. Iveta by bez něj byla ještě v daleko horší situaci.
si ji vybrali do Monalízy a tam jsme s ní dokonce zkoušeli, ale Ivetka už v té době neměla asi zřejmě nejlepší období a ona nám vlastně ještě před premiérou odešla z toho muzikálu, ze zkoušek. Takže tam byl ten problém, že ona nedocházela na zkoušky, jak měla. Režisér byl Libor Vaculík velmi z toho rozčarován a nakonec to dopadlo, takže jsme se obou straně dohodli, že muzikálu vlastně Monalíza zpíva nebude, ale jinak jako od nás dostala to lano takzvané a Monalíze zpívat mohla, pokud by bývala, to doskoušela. No tak Iveta nikdy nebyla, přiznám se, abych jako, mám to pochopitelně srovnání, nikdy nebyla taková jako bezdílná. V podstatě člověk ani netušil, jestli je šťastná nebo nešťastná, co se v ní odehrává. Byla vždycky takový jakoby tajnůstkář. Iveta Bartošová je pro mě synonymum talentované, nesmírně půvabné bytosti, která se poněkud po cestě životem momentálně trošku ztratila. Každá pohádka, a tedy i ta o Ivetě Bartošové, by měla mít šťastný konec. V roce 1998 to tak vypadalo. Konal se totiž nejúspěšnější comeback, který kdy česká hudební scéna zažila. Od mateřských povinností se Iveta vrátila na scénu muzikálovou i dráhu solovou. A to jako skutečná princezna. Jestliže ji všichni měli rádi jako nevinnou princeznu, která trpí a prostě všichni mají chtít jí pomáhat, tak proč tu postavu nevyrobit na těch 100%? A no, takhle vznikla deska ve jménu lásky. A byla to platinová deska. A já jsem po nocích jsem si zapálila svíčku, psala jsem texty společně s panem Kočandrlem. Může se zdát nekonečná tahle píseň, co v srdci mám, křivým číslám nástrahám dál odolávám. Může se zdát nekonečná tahle píseň, co v srdci mám, falešným svědkem vím, že jsem ze zdrady naštěná. Jak moc času uplynulo, co jsi tu byl. Jedno je, když v duši mé tvůj obraz nezhasil. Každý den, když novou silou pak zahoří píseň po větru, já tobě posílám. Může se zdát nekonečná tahle píseň, co v srdci mám, křivým číslám nástrahám dál odolávám. Může se zdát nekonečná tahle píseň, co v srdci mám, cizím říkám sem, vím, že teď usvědčit soukně má. Bůh ať mě chrání, za chvíli ještě uvidíte boj Ivety Bartošové s bulvárem. Kamkoliv jedu, jdu, mám je pořád za sebou. Ivetinu velkolepou zámeckou svatbu s Jiřím Pomeje. Člověk nikdy dopředu nemůže předvídat, co se stane. Ivetin tvrdý pád a její tajné přání. Já bych chtěla žít co nejdéle a rozdávat radost. Dívejte se, pravdivý příběh Ivety B pokračuje už za chvíli. Byl to
nápad Za všechno královské zlato. Nechat naspívat Ivetu Bartošovou slavnou melodii z pohádky Tři oříšky pro Popelku a vytvořit ji tak největší hit její kariéry. Učinila tak Ve jménu lásky. Na desku navíc navlékla celou šňůru hitových klenotů a výsledek byl dvojnásobně platinový. Z princezny se stala skutečná královna tuzemské popové scény. Když prostě zhudebnit Tři oříšky, když už, tak jako se to s tou Ivetou prostě s tím romantismem muselo přehnat na 1000%, prostě posadit jí v krajkách do rokokového zámku a prostě udělat, aby si to ty lidi užili. Tak prostě napsat i ten text a celou tu atmosféru, prostě aby lidi měli pocit, že to snad v tom filmu dokonce je. Což se paradoxně stalo, že teďka mnohdy lidi jako koukají ten film a mají pocit, že to tam prostě nedali. Ono to ještě bylo umocněné tím, že tam nastalo hrozně dramatický stádium v Ivetiném osobním životě, že jejich vztahy s Láďou v té době nebyly zdaleka ideální. A vlastně jako lidi měli pocit, že ona uprchla. Jako že kdyby uprchla z nějakého zakletého zámku. Žádná květina nekvete věčně. I Iveta B. si jednoho dne potřebovala odpočinout. Oporou jí byl Jiří Pomeje. Princ Jiří přijel na Hlubokou na bílém koni a šaty stejné barvy měla i princezna Iveta. Zámecká svatba sice byla vítanou náplní titulních stránek bulváru, ale Iveta se zdála být vůči zlým jazykům netečná. Už to vypadalo, že tahle pohádka bude mít přece jenom šťastný konec. Na svatbu Ivety Bartošové s Jiřím Pomejem vzpomínám tak, že jsem si až do poslední chvíle myslela, že to nakonec nebude, protože mi to připadalo jako příprava nějakého Bčkového, možná Cčkového filmu, který se vůbec nebude konat. Nakonec se to konalo, ale všichni víme, jak to dopadlo. Když vemu třeba jenom dobu, kdy ona byla skutečně téměř denně, dokonce i v Nebulváru, v době, kdy si brala Jirku Pomejeho, no tak to samozřejmě šlo aranžovat jinak a nemusela to být svatba na bílém koni a nemuselo jí vyklouznout ňadro ze šatů a tak. A tam si začnete říkat, jestli to vlastně není trošku záměr tenhle ten mediální obraz přiživit. Iveta je lidmi vnímána jako nešťastná a křehká duše, které se v životě neustále něco odehrává. Příběh Ivety Bartošové je klasická červená knihovna. Snad nikomu nebo žádný zpěvačce nebo veřejně známý osobnosti se toho v životě neděje tolik, co se děje Ivetě. A my jsme tím fascinovaní úplně stejně jako ti čtenáři. Iveta má zvláštní druh síly v sobě. Ona vlastně, ať se stane cokoliv, já vždycky říkám, že tak ona se zase, jak Fénix popela, prostě zatím vždycky se zvedla a zase zpátky vyletěla nahoru. Ona, jak se říká, že kočka má spoustu životů, tak to já říkám o Ivetě. U ní je jeden problém, ale to je můj názor. Ona si nedostatek sebevědomí
dodává nějakýma farmaceutickýma věcma, nějakýma práškama. Ona byla vždycky hrozně křehunká jako fyzicky. Je to hrozně smutný, ale když se na ní podívám, tak vidím, že ty démoni v ní se perou dál. Každý se s tou horší stránkou svého já vypořádává jinak. Někdo umí své démony skrotit sám, někdo potřebuje pomoc druhých. Iveta zatím bojuje po svém. Baví mě malování, maluju abstraktní obrazy, pokud možno co největší. To není o tom, že bych přemýšlela nad tím, co budu malovat. Ale prostě nepřemýšlím, vypnu a prostě maluju. Je to pro mě určitá forma meditace. Všeho sklání měsíc tvář a líbá něžně v tu městí. Hledí dolů klenbou stromů, kam spát chodí hvězdy a kde blát nemí, znáš mnoha. Iveta prožila posledních 20 let víc než intenzivně. Její dosavadní život by vydal na několika svazkový román. Za pomyslnou oázu klidu si zvolila kroměřížskou psychiatrickou léčebnu. Kýžený klid zde však nenašla. Na místo relaxace se musela vyhýbat všudy přítomným bulvárním fotografům. Bulvár může ublížit někomu, kdo je labilní. Ale to, co si myslím, že je ještě podstatnější, že i člověk labilní, který bude žít a mít za sebou nějaké pevné zázemí, tak se dokáže s těmi vnějšími ataky vyrovnat. Pokud vím, tak ona pracně to zázemí hledá. Já ten humbuk, který se kolem Ivety strhnul, který se děje, vnímám jako takovou nepříliš sympatickou věc vůči té Ivetě. Sympaticky by třeba bylo, kdyby jí z každého časopisu, který oni napíše, dali korunu. Kdyby jenom korunu z každého článku, který oni vyjde, tak by určitě neměla žádný dluh. To by bylo sympatický, ale tak to nefunguje. Šťastné manželství s Jiřím Pomeje trvalo 2 roky. Následně bylo během 20 minut ukončeno. Jediný, kdo z toho opravdu těžil, byl bulvární tisk, který tou dobou už Ivetu nespouštěl z titulních stránek. Iveta byla vždycky zajímavá, vždycky se kolem ní děly věci, ale teprve ve chvíli, kdy ji začaly unášet a začala se balit do alobalu a začala měnit partnery, páchat sebevraždy a hledat neustále nové a nové partnery, milence, tak postupně to graduje, my si říkáme, už nemůže přijít nic dalšího, to už se tam všechno odehrálo. A vždycky to má nějaký další dějství, který nás všechny překvapí. Iveta Bartošová byla řadu let učebnicový příklad, jak by se správně mediální humbuk měl dělat. Já jsem si vždycky říkal, jak ona to dělá. Prostě ona kamkoliv přišla, tak tam na sebe strhla pozornost, což je správný rys správný hvězdy. Iveta podle mě má jeden rys, který hvězda musí mít. Ona má třpit. Ona se tak zvláštně třpitila. Já, i když třeba přišla novináři, fotili a tak dále, tak to bylo něco takového. A já jsem se na to vždycky se zalíbením koukala. Říkala jsem si, jak ta holka to dělá, to bych chtěl umět taky. Její současná popularita, teda si myslím, že to takhle ona asi určitě nechtěla. Jo, být populární z hlediska soukromých skandálů. A zřejmě to je to, co ty lidi bohužel na ní dneska nejvíc zajímá. Ne to, co ona umí, nebo co dokáže, nebo ta krása, kterou ona dokáže produkovat, když zpívá, ale to, jak žije, je pro ně možná tak strašně přitažlivý a já nevím, barevný, že to dneska úplně zastřelo tu její profesionální stránku. Cokoliv se napíše dnes o Bartošové,
tak je prostě hodně prodávané. Takže já je mám denně před domem a kamkoliv jedu, jdu, mám je pořád za sebou. Pohádek o cestách chudých dívek do krásných zámků zná showbiznis bezpočet. Bohužel zná i jejich smutná pokračování o pádech z postelí z nebesy na tvrdou zem. Ale co pak právě tvrdá zem není ideálním odrazovým můstkem? Já jí prostě držím palec, aby se ze všech, pokud má nějaké problémy, aby se ze všech problémů dostala a přeju jí jenom to nejlepší. Osobně bych jí přál, aby se z toho všeho dostala a byla to zase ta Iveta, jako jsem ji já poznal. Příjemná, pracovitá, bezvadná. Přál bych jí, aby natrefila toho svého správného anděla, aby nad ní roztáhla křídla a aby se rychle, protože cítím sám, že je za vteřinu 12, ne-li vteřinu po 12, aby se skonzolidovala, aby se sebrala, aby vyhodila všechny ty nohsledy kolem a řekla si, ano, já sama teď chci se změnit, vrátím se tam, kde jsem byla, já jim to všem natřu, já jim ukážu, že pořád jsem to já. Já bych jí přál, aby se podívala do svého alba Knoflíky lásky a našla tam nějakou sílu se znovu zorientovat a znovu zrealizovat pro nás všechny. Ale já bych nad ní jako hůl nelámal, protože všechno je to otázkou možná času, možná velký silný vůle, pokud ji bude mít a bude chtít ještě s tím něco udělat, tak si myslím, že na to pořád má. Já věřím, že si spolu ještě zaspíváme, že bude mít hodně, hodně štěstí. Já si myslím, že ona silná osobnost je, tak drží mi palce a aby pookřála, aby o ten comeback si myslím, že ani nejde. Bude o její spokojený, radostný život, o její štěstí. A to není závislé vůbec na nějaké kariéře. Ona není šťastná. Takže aby byla šťastná a jestli bude zpívat, to je ve hvězdách. Jestli víš, se tě ptám, bohatství ne každého ohromí, zkus mi říct, povídám, neštěstí, komu srdce nezumí, uhodnout, jak se zdá, neumíš, kdo může to být, už to tak vypadá, ten musí zpětá štěstí mít, a tak já dám. Kamarád, draka se nebojí. Ten, kdo z pekla štěstí má, ve zkoušce obstojí. Jestli víš, se tě ptám, koho mráz v zimě skoro nemrazí, zkoušce obstojí.
kus mi říct povídá, koho žádné vojsko neporazí. Uhodnout, jak se zdá, neumíš, kdo může to být. Už to tak vypadá, ten musí z pekla štěstí mít. A tak já se ptám, přemýšlej, čas ti dám, to ti já povídám. Ivetě Bartošové už se jednou comeback století povedl. Přejme jí, aby jí její strážní andělé neopustili ani tentokrát. Aby Iveta v sobě našla sílu nejenom na návrat na hudební scénu, ale především na lásku k životu. Slovo tolik skloňované ve všech jejich písních. A někdy si říkám, neudělal už jsem toho nějak moc? Neměla bych skončit? Já bych chtěla žít co nejdéle a rozdávat radost. Nevím, kde se vidím za pár let, protože člověk nikdy dopředu nemůže předvídat, co se stane.